pardon, vraťte se. Dobrý den. Dobrý den. Je vaše návštěva nahlášená? Nevím, o čem mluvíte. No, omlouvám se, ale pokud chcete vstoupit do budovy, musíte mít předem si danou schůzku anebo domluvenou návštěvu přes vedení. Takže se moc omlouvám, ale nemůžu vás pustit. Vy jste tady nová. No ano, ale zpravidly jsem byla jasně obeznámena, takže bohužel. To se moc pletete, slečno, já tady vyučuji. Paní, počkejte chvilinku, vydržte. No, ahoj, Karle, prosím tě, je tady problém. Mohl bys si na chviličku dolů? No, je tady nějaká paní a tvrdí, že tady učí, ale já si nejsem jistá. Dejte sem ten telefon. Hodiny už navíc začaly, ano. A ta paní je o holi, takže... Dejte sem okamžitě ten telefon. Já ti dám, prosím tě. Tady Skopalová, prosím tě, mohl bys poslat někoho, kdo vylepí inzerát na novou vrátnou? Díky. Jak dlouho tady studuješ? Třetím rokem. Třetím rokem? A to jsi ještě neopravila postoj? Na něco se tě ptám. Snažím se, paní. Snažím se. To mě nezajímá, já chci vidět výsledky. Takže znova. Vy ne, jen ty. A čtvrtý obraz. A raz, a dva, a tři, a čtyři. Rychleji nespomalovat. Raz, a dva, a tři, a čtyři. No co je? Tváříte se všecky jak velké umělkyně, přitom nejste vůbec k ničemu. A co jste vy? Sama ani netančíte. Nikdy vás tu nikdo neviděl zatančit. Natož, abychom o vás slyšeli v divadle. Jen nám závidíte. Závidíte, že jsme lepší než vy. A proto nás nemůžete vystát. Ani, pojďte se sednout. To bych to radši došla pěšky.
Thank you.